V roce 2003 přinesla strakonická televize reportáž, která informovala o chystaných protipovodňových změnách v okolí Otavy na úseku mezi Střelskými Hošticemi a Strakonicemi. O co konkrétně šlo, vám přiblíží náš archivní příspěvek. Obce na Otavě pod vodou, podemleté mosty, zaplavená část Strakonic, to je jen malý výčet z obrazů, které nám po loňských povodních zůstaly v mysli. Aby se podobná situace neopakovala, rozhodli se starostové postižených obcí vytvořit různá ochranná opatření. Věc má však háček. Stavění hrází v jedné obci může způsobit potíže v obci druhé. Proto pracovníci odboru životního prostředí na Strakonické radnici přišli s návrhem vytvořit komplexní odtokovou studii. Odtoková studie bude jednak obsahovat zpracování daného území, co se týče otokových poměrů, kde by měly vzniknout ochranné hráze, po případě suché, mokré poldry, což znamená retenční nádrže, aby se zadržela co nejvíce voda v krajině a zaplavovala méně obce, které jsou dole potoku řeky Otavy. Jinými slovy, odtoková studie by měla zahrnovat soubor opatření, kterými by se obce od Střelských Hoštic až po Strakonice chránily před velkou vodou. Díky těmto zásahům bude v krajině zadrženo co nejvíce vody tak, aby nestékala zpět do řeky. A o jaká konkrétní opatření jde? Měly by se v místech, kde leží obce, objevit ochranné hráze. Potom na přítocích řeky Otavy, na těch malých povodích, by se mohl zvýšit počet retenčních nádržích, jednak suchých i mokrých poldrů, kde by byly nadimenzované hráze, a v případě vyšších přívalových dešťů nebo záplav by tyto hráze podržely vodu a tím snížily průtok řeky Otavy a zvýšily jako celkovou retenční schopnost území. Pracejovice jsou jednou z prvních obcí, které dostaly na dílčí projekty v rámci povodňové studie dotaci. Připravují takzvaný plán na ohražení Pracejovic povodňovou hrází, která by měla být až 2 metry vysoká. S jejím vybudováním pracejovičtí počítají v příštím roce. Bude přeložená silnice, bude tam prostě zařízení na Katovice, který prostě přehradí hliníkovýma zábranama přítok vody do Pracejovic. Koordinace zásahu do krajiny by měla v budoucnu pokračovat dál po proudu Otavy až do Písku. Tak to alespoň plánují úředníci Strakonické radnice. Nás zajímalo, co plánovaná opatření přinesou našemu okresnímu městu. Pro Strakonice by to znamenalo, že by tak rychle nepřitékala voda, spadla na horním toku řeky Otavy, na jejich přítocích. A vlastně Strakonice by měly jednak čas vybudovat si vlastně určitá dílčí protipovodňová opatření, nebo po případě by se nechala i ta povodeň zvládnout takovým způsobem, že ta voda by protekla, aniž by něco poškodila.